Vítám vás u dalšího slovíčka. Dnes mám tu milou povinnost přivítat v našem studiu čestného, vzácného hosta. Je to čestný občan města Žďáru nad Sázavou, pan Josef Chromý. Dobrý podvečer, vítám vás. Hello. S panem Chromým je tu i jeho příbuzný, manžel neteře Josefa Chromého, Vít Filipenský. I vás vítám ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Musíme v úvodu říct, že vy jste před několika lety prodělal vážný zdravotní problém, proto máte trošku stížené podmínky v mluvě. Je. Takže pan Filipenský se pokusí některé věci jednak přeložit. Budeme komunikovat já na vás česky a vy se mnou anglicky a pan Filipenský nám bude pomáhat jednak v překladu a jednak v té míře porozumění. Pane Chromý, hned v úvodu na vás otázka. Máte stále velmi blízký vztah ke Žďáru, což je vidět nejenom v té práci, kterou děláte, ale i v tom, že rád Žďár navštěvujete. Jak často se sem vracíte? Two years go back. Yeah. Takže přibližně po dvou letech se vrací do Žďáru. No. To, že ke Žďáru máte takový vřelý vztah, je vidět i na označení vašeho nejprestižnějšího vína, které ostatně tu máme. Přišlo to nějak samo, nebo k vás k tomu něco vedlo dlouhodoběji? I did start a business on my wine and build it up and sell it. That was after that second business again, started and build it and sell it. And the third one, the only Joseph Chromý, I keep it forever. Mm-hmm. Takže Joe, když rozjížděl vlastně ten business ve Víně, tak pozvednul vinice, které koupil a prodal je. Udělal to po druhé podobným způsobem a po třetí vlastně dal těm vínům tu symboliku českou a ty vinice a víno produkuje doteď. My se k tomu ještě dostaneme. Já teď ukážu, to je vlastně to nejprestižnější, které je Žďár tady. To nejprestižnější víno z té vaší řady má právě označení Žďár, což jednak odkazuje k městu, z kterého pocházíte, a jednak to i ten úspěch. Pojďme si říct, jak jste se vlastně dostal do Tasmánie, do Austrálie, protože přece jenom to je destinace poněkud vzdálená odtud. Making the decision go away the 1950, yeah, and I got to thinking what to do, that I can go to the USA, go Canada, on New Zealand or Australia. And thinking Australia, young country, and only 10 million people, big country, I go there. A lot of opportunity go to there. Mm-hmm. Takže v 50. letech, kdy se rozhodoval, že odejde z republiky, tak měl víc možností na výběr. Uvažoval o Americe, Kanadě, Novém Zélandu a Austrálii. Proto Austrálii se rozhodl právě proto, že zvažoval to, že je to mladá země, je tam málo lidí, jenom 10 milionů lidí, a zadával tam hodně příležitostí. Podobně velká země jako Česká republika, ale přesto úplně odlišné podmínky. Vy jste tam přišel jako vyučený řezník, ale nezačal jste pracovat jako řezník. Původně jste pracoval v továrně na azbest, pokud se nepletu. Rok. After that making experience Czech and Australian, making home people like it, sites and production, and after that mix it best from only not good only Czech usually needed making what Australian people like it. Mm-hmm.
Takže v té cementárně a asbestárně pracoval jenom úplně na začátku, když vlastně se jeden rok na začátku, když se dostal do Austrálie, vlastně byl úplně bez peněz a musel se nějak uchytit, takže tam pracoval jeden rok a následně zjistil, že v Austrálii mají velmi rádi stejky a uzeniny obecně a on zvažoval i tu možnost, že by mohl to obohatit vlastně o ty svoje znalosti, o českou přípravu těch uzenin. A to Joe teďka neříkal, ale on vlastně další krok bylo, že byl zaměstnán potom v jednom tom uzenářství. Mm-hmm, ale potom jste vlastně rozjel vlastní výrobu a ten svůj podnik Blue Ribbon jste v podstatě dostal až do výšin, protože bavili jsme se o tom, jaká byla ta produkce a kolik lidí jste zaměstnával. Mm-hmm. When I got to Australia about 1951, I have not one friend, not speak English, not have money at all, zero money. Yeah. After that, I started a very small business, butcher, and it got bigger. After that, I have 530 people work for me, and I have the 1.5 million on selling each week, and produce meat and uzenindi, the 700 ton each week. Kolika zemí? Do 12 zemí světa jste distribuoval a vy ještě, pane Filipenský, tedy přeložte, prosím, pro diváky. V 51. roce, když Joe začínal v Tasmánii, tak vlastně tam přišel naprosto bez peněz. Neměl tam kamarády, neuměl pořádně jazyk a ty začátky jeho byly velmi těžké. Takže velmi pomalu ušetřil nějaký základní kapitál a začal vlastně malé řeznictví. A to řeznictví postupně rostlo, až vyrostlo v obrovský biznis, který se jmenoval Blue Ribbon. A to byl celý zpracovatelský řetězec, od vlastně farem až po kože dělnictví. A jak říkal Joe, tak ta produkce na té špičce Blue Ribbon byla 1500 dolarů obratu za týden a 700 tun produkce masné za týden, což je obrovské. A ještě zmínil, že vlastně v té době zaměstnával 530 lidí. Uh-huh. Vám bylo 63, když jste se rozhodl, že tenhle ten komplex prodáte. Přitom byste mohl být zabezpečený až do konce života, ale vy jste asi chtěl nějakou změnu. Definitely. And my family not understand meat and making salami and ham and bacon and meat. I thinking of salad and go to wine business. Takže jeho rodina příliš masnému průmyslu nerozuměla a je to hodně složitý proces, proto se rozhodl to prodat a já vím, že víno už v té době měl rád, tak proto nasměroval svoje podnikatelské aktivity na víno. Na to jsem se chtěla zeptat, proč zrovna víno, jestli jste k němu měl nějaký hlubší vztah už předtím, když jste se zabýval masem? No. That's two problems, but one I like wine, and the second one, the Tasmania is very small making wine, I thinking big opportunity, yeah? I got, there was only small one production, and now I put a lot of money and making good business. Now tax money maybe 20 times more make mine in the last 20 years. Takže když uvažoval o tom nastartovat svůj biznis ve víně, tak tam právě viděl taky mnoho příležitostí. V té době ta produkce v Austrálii byla velmi malá.
současné době se z 20 násobila skoro. A on tam právě viděl velké příležitosti. Ty vinaři, co produkovali, tak neměli příliš mnoho kapitálu a on nějakým kapitálem disponoval. Takže vlastně se rozhodl to zainvestovat a tu produkci pozvednout a zvětšit. Jaké jsou v Tasmánii vůbec podmínky, ty řekněme podnebné, pro pěstování vína? Když byste to třeba měl srovnat s Českou republikou? Number one needed to robot. The early spring, they have to be not have a frost. And there is some light, needed good slope and have to be go to salad vineyard, a good area and making the cool climate wine, because the Austria have to go to the good for the Shiraz and very quick ripening. But Tasmania, the slow from ripening, slow, yeah? And that's much, maybe two months longer than Austria, yeah? And that's because good for making taste. Yeah. Takže já začnu možná od konce, co Joe říkal. Vlastně Tasmánie má tu sklizeň později, než je na kontinentě v Austrálii. To klima je tam o něco chladnější, ale tím, že je ta sklizeň déle, tak i ty vína získají na kvalitě a na bohatosti chutí. Jinak ten klimat je tam velmi podobný Česku. Ale jak říkal Joe, je to velmi vhodné území na pěstování vína. Jak velký je teď ten váš biznis vinařský? Kolik lidí zaměstnáváte? Jaká je třeba produkce? No, each year, last year, 1,600 tons making grapes, yeah. 1,600 tun hroznů byla sklizeň minulý rok? Yes, yes. A tak teď si probereme ty jednotlivé řady. Já už jsem to tady zmínila. Taková ta základní řada, to je Pepík. Yeah, ukážu tady na kameru. To je Pepík. Co byste řekl o Pepíkovi? Pepík. My mother called me Pepper all the time. I had to be Pepík. Maminka na něho volala Pepík, že on je Josef Chromý. Tak to je vzpomínka vlastně na dětství, Josef. Řekněme. Yes. Potom ta vyšší řada, to je tedy Josef Chromý. Yes. A ta nejprestižnější, to je tedy ta řada Žďár. Yeah. Vy se můžete pochlubit i oceněním z roku 2013 za Chardonnay, které jste vyprodukoval v roce 2011. Yes. Co to bylo za cenu? Protože tam hodnotilo přes 200 hodnotitelů. Yes. A vybrali vás z téměř 15 000 vzorků vína. Yes, yeah. The number of competition Chardonnay. And most of the time go to France, but we have a gold medal in Tasmania, gold medal Austria. After that, international decanter and go to London, and they have all from everywhere. And after that, we have I have gold medal again, and after that, thinking on Chardonnay, what is best gold medal? I was lucky that my Chardonnay was best Chardonnay in the world. Tak teď zrekapitulujeme tedy veškeré ty úspěchy. Těch úspěchů je mnoho a Joe spoustu těch ocenění jeho vín samozřejmě nezmínil. Zmínil ty důležité
S tím Chardonnay, o kterém se tady bavíme, s kterým šel do té soutěže, vyhrál cenu na Tasmánii, vyhrál zlatou medaili v Austrálii a následně na Decatru v Londýně, což je celosvětové ocenění, vlastně byl velmi potěšen, že i tuto zlatou medaili získalo jako nejlepší světové víno Chardonnay. Vy to říkáte tak skromně, ale to je nejprestižnější ocenění mezi vinaři. A vám v podstatě, když to tak zrekapituluju, na co jste sáhl, tak se vám podařilo prostě dotáhnout až do úplně špičky, ne? Jenom do zdárného konce, ale prostě do úplně obrovských kvalit, ať už se týká jednoho vašeho podnikání nebo druhého. A v podstatě zmíníme ještě ty vaše další aktivity. Ono je to asi tím, že podobně, já bych vás, jestli se neurazíte, přirovnala trošku k Baťovi, který měl taky spoustu svých vnitřních cílů. Vy jste v podstatě mi tady i ukázal, že máte nějaké desatero úspěšného podnikání. Co byste z těch 10 bodů zmínil tak jako nejzásadnější? You have to be making the dream what you achieve, not silly dream, not silly dream, but what achieve. And after that step, about step to go there. Že musíte mít svoje sny, kterých chcete dosáhnout a cílevědomě za nimi jít. A ty sny nesmí být přemrštěné, ale nesmí být ani moc malé. A pokud takové cíle si nastavíte a pak za nimi jdete krok za krokem, tak ten úspěch se asi dostaví. There's a lot of people thinking they jump on top. Not possible. We are working up, up. And you said to me, yeah, I have approached all that, I have wine, 2011 Chardonnay, and second one, maybe first one was that when the Queen was that in 2000, Australia, and I have a dinner with Queen, and only 8 people with Queen, yeah. That's why I have approach of that making wine and number one, the Chardonnay involved and have a dinner with Queen of only 8 people. Takže ještě k těm snům, Joe říkal, že spousta lidí přemýšlí, takže je potřeba rychle dosáhnout toho úspěchu, ale to prostě není možné. Je potřeba postupovat po těch stupínkách. A následně zmínil, že ten úspěch světové ceny za to Chardonnay nebyl první a vlastně i já vím, že on si nejvíc cení toho ocenění, kdy se mu dostalo ocenění toho, že měl společnou večeři s královnou Elizabeth II. V roce 2002, kdy on dokonce získal mezi 8 lidmi, kteří na té večeři byli, získal to nejprestižnější místo přímo naproti královně. Tak to je velká poklona tedy ode mě. Pojďme se teď ještě, Joe, pobavit o dalších vašich aktivitách, protože zase neskončil jste jenom vinařstvím, ale vrhl jste se ještě do dalších aktivit. Jednou z nich tedy příprava stavebních parcel v obrovském objemu. Taky jste zrekonstruoval starou budovu do moderní nemocnice a otevřel jste zábavní park. Tak kde začneme? Thinking that I sometime borrow the land and have it from Jar Peter Chris, my director. He now 18 years for work for me, and this job good looking seven area, 1,800 blocks. Every rich will be 800 square meter. This is job there. Okay. To je v podstatě bratr vaší manželky. Teď ano, jsme se bavili o něm, takže zrekapitulujeme. Petr Kříž je jedním z ředitelů, které Joe má a stará se mu o sekci developingu, zasíťování území a příprava parcel pro bytové účely. On má přibližně 7 míst a přes 1000
parcel vlastně chystají. Každá ta parcela má přibližně 800 metrů čtverečních. Mm-hmm. Další věc tedy, kterou jsem zmínila, to je tato nemocnice, kterou ukážu na kameru. Tak co k ní řekneme? That we have a 1990 room, the hotel, the 14 apartment, it's gloomy missile looking at on top, and Battleship Cedar. Takže Hotel Charles je předposlední největší projekt, který Joe realizoval. Vlastně ten hotel byla původně stará nemocnice, prakticky jenom na úrovni vybydleného skeletu betonového. On ji přebudoval na nejhodnostnější hotel na Tasmánii. A ten hotel má 99 místností, pokojů a 14 apartmánů. Je vevnitř v tom hotelu je i něco jako poliklinika a biznisové prostory také. A v jednom tom patře, v tom apartmánu, přímo i Joe bydlí. Nahoře úplně, abyste měl na všechno krásný rozhled. Další věc, která určitě stojí za zmínku, tento zábavní park, který má název Wood and Wine Adventure. Je. Takže to je o víně a taky o dobrém jídle a taky o zábavě. We needed a lot of tourists go to Launceston on Tasmania, and that thinking got the tourism, and a lot of people go. I spent 16 million making Zambia Pawnee Park, and yesterday at here I've selected on the panels got Australia, and not yet final. I selected in Tasmania to go to for now will be in Tasmania one, and but not yet. Sure, all Australia and Australia, yeah. Takže ten park, o kterém zde mluvíme, se jmenuje Penny Royal. Je to poslední největší projekt, který Joe se rozhodl udělat spíš v tom zábavním průmyslu. Je to bývalá prachárna, kterou se rozhodl zainvestovat a udělat z toho honosný zábavní park. Zmiňoval Joe to, že Tasmanie i Launceston je velkou cílovou destinací pro turismus, takže tímto směrem to zaměřil a vlastně tento rok nastartovali provoz tohoto parku a měl by to být opět jeden z nejvýznačnějších turistických parků. Joe, já vám děkuju za to, že jste přišel sem k nám do studia. Přeju vám spoustu nápadů a spoustu síly, hlavně spoustu zdraví do dalších dnů a do dalších plánů a projektů. A doufám, že nejpozději za 2 roky se zase tady ve studiu potkáme nebo někde na ulicích ve Žďáře. Mějte se hezky. Josef Chromý, hostem dnešního Slovíčka. Naschledanou. Thank you. Taky Vít Filipenský, děkujeme za překlad, mějte se hezky a naschledanou. Vážení diváci, s vámi se pro dnešek loučím a zase příště se budu těšit na viděnou.